Relaxace u Eiffela 2010 začíná. Ty. Mejdan začíná. Vítejte v ráji! Úsměv, kurník! Veselé! A bordel začíná! Čau, Minaka, já jsem pro všechny Tomáš. Jo, kdyby na... Tento člověk se 10 let kupuje Mercedesa. Pokaždý si koupí nějaký šrot. A Omega. Omega a ještě mi řekni, že to je 2,5 normální kolečko a... Ne, benzíňák. Ale taky byla ale TDIčko. A taky to kouřilo a taky vstřiky. Já bych vás poprosil, jestli máte nějaký věci, nebo si ho připravíte a jdem na barák. Tady jestli toho, tak tu za stolníkem 2 mám volný. Relaxace u Eiffela 2010 začíná. Ahoj. Taky vítejte v ráji. Fuj Opel! Jede Trottel fährt mit Opel, viď? Co? Hele nic. Čau, čau. Úsměv. Ahoj. Čau. Ahoj. Úsměv domů, jo. Co? Ty žlutý. Tvůj. Kafe chtěl být, viď? Určitě a velký. Ahoj to mám. A je to tady. Já zdravím. Svatíku! Ahoj. Pojď sem na chvíli. Jsou tady všichni. Dobrý den. Tam je přítelkyně. To je tím z profilu. Je tamhle pro to speciálně. Tak se budeme představovat. Tak kam šel zase? To zachránění. Amerika. Já dělám chytrý, ale já sám nemám, že jo? Máš tam auto? Co? Já jsem ho Tam vrátíme. Honzo, prosím tě. Tady se nekrade. Co? Nikam nechoď. Tady se nekrade. Teď. Já bych vás tady chtěl speciálně přivítat všechny. Doufám, že se vám bude líbit.
je to relaxace, takže o nic se nestarejte a prostě relaxujte. Hlavně si to po tom víkendu hlavně pamatujte, aspoň trošku. A jinak se zvrací tam. Tam? Ne, tam, vedle. Nejlépe vůbec. No tak rozdávejte, dávejte. Bych potřeboval řidiče. Jelikož jste s Karlovarským kraji, tak tady je Becherovka. Já vím, a to... Je to fuj, ale musí se prostě, abyste viděli, co my tady pijeme. Zemanův pramen. Jsem řidič. Já to budu za řidiče. Děkuji. Až potom třeba. Radku, nedělej herečku. Já bych rád, ale fakt ne, hele. Co když pojedeme přes to, jak tam bude Potom zamkni to. Jo, dobrý, jo, počkej. Dám si i za mě. Já čekám na tu šťovičku. Kdyby utekli. Dáme, no. Počkej, dáme si Kdybyste mě náhodou nemohli najít, tak já budu večer číst. To dám to, skálově na to. Asi. Co? Asi jo, kdo nemá, tak se přihlásí. Si mohl dát jako bonus, nebo to by něco zbylo? No, ještě by měl, já jsem budu volat tady sůl, Jo. No, tak ona má tady to, ne? Ne, já to nevypiju. A vysoký kopři. Se mu říká, že ale moc. Já jsem nic nevěděl. Všichni vyhrožovali a hovno jste ho. Víno a sýr jsem měl. Takže. Do bohačiti tam. Tak vítejte. Jednoduchý. Vítejte. Vítejte u nás na západě. Přátelé, tam ty hvězdy jezdí. A vaše zdraví, já se svým mluvit nebudu. Si nedáš dobře, ne? On by pak byl, to ne. Takže já to stop. Tak zatím je to ještě střízlivé. Ahoj. Nazdar. To super, pojď taky do vody, ne? Půjdeš na klub. Ty vole. Takže. Ahoj, ahoj. Vy budete vykystat nouře? Tak máte věci, já vám to ukážu. I instruktážní video. Srovnáno. Kde má krsavce? Úplatky. Deutschland über alle tamhle. Tyhle věci se nevyhazují. Si je to vezmu přesilovat. Plzeň, Brno, celý svět. Ukázka Mercedesu klasiky. Starý 4-kolcový automat a klapy. To na poplaku na měřený minut. Ještě to je už klapy. Asi jo, dobrá. Kde by se rád ale zase někdo říkal, že jenom říkal. P8, já jsem tam 4 nedal. To vydrží, no. Tyhle ty krávy dneska nový věci, díky se to bylo prdele. Možná. No, oni najdou víc, když to považí. Já vím, no, ale to ještě neumí. Členové Mercedes klubu musí si stavět stan. Půjčený stan, který vidím poprvé v životě, ale myslím si, že to jde dobře na to, že to poprvé. No, to půjde. Dobrý, už stojí, hele, už stojí základy, jak je to dobrý. Tak, chod máme na správné straně. Jsi z Brna, viď? Jo, jo.
Tak to je docela hektar, ne? Docela, to je hektar. Co D1 dobrý? Co? D1 dobrá? Jo, až těsně nějak před Prahou se byl trošku, ale nějak 50 jsme nejeli. A až potom v Praze to bylo takový trošku horší, pár nehod. V jednom místě 5 aut za sebou. V protisměru hořel nějaký veterán, mám 2 fotky. Takže už nedojede. Ten už nikam nedojede. Ani nebylo poznat, co to je za značku. A potom už dobrý. Aha. Aspoň nějaký dobrodružství trošku. Ještě nějak pomoct teda? Víc ještě musíme na vršení, dnes pak No jo, no. Když ono by to možná stačilo. Jo? Furt jenom natáčíme, že by pomohl, to teda ne. Já jsem placený za média. No tak jo, no tak dobře, no tak to chápu. Ano, vítej na srazu. Ahoj. Čau. Tohle je naše místní uklízečka. Zadarmo, Ukrajinka. Nedostanu tady najíst. Ano, relaxace u Eiffela. Tak. Za chvíli začneme čepovat a bude to ještě lepší. Ježiš, mě ne to. Paní domácí. Jo, no. Už se začíná? Moje malá má ráda takový večerníček, to se jmenuje Pat a Mat, chlapi, znáte to? Obchodní zástupci? Firmy Electrolux? Jo, rozbil svrhy. Reklama. Martin King je úplně všude. Ale ožralí lidi prý podepíšou všechno. On je chytrej. To ne, hoši. Ne, tak už nás si pletli. Já to jdu naproti teda. Už nás si pletli. A jinak teda, to by všechno nejlepší, no. Teď tam jako viděl jsem akorát těch jako 30 tam. Počkej, oni chtěli si studem pomoct. Už to kulíte? Jo. Kdybych měl co k čemu, tak nám pomůžeš. Tady, už jdu? Máte štěstí, že jdu kolem, že? Máte štěstí, že jdu kolem. A to se komak cituje, nebo jak se to dělá tohle? No většinou, když je servaný, tak jde k sobě, ne? Tak jde vlastně k tomu. A odstín ti udělat jaký chceš, nebo má jenom jeden? Ne, udělej tě. Prostě když dám číslo barvy, prostě tak mi udělal. Přesně Aha, tak. tak to je dobrý, no. Matný nebo lesklý. Jasně, no, takže tohle je úplně prostě... To je lesk, tyhle. Já potřebuji právě na toho veterána. Cír. Přijela jsem a už nemůžu. Já už nemůžu. Jak to? Po té cestě autem a tak. Je tohle povinná zábava? Nařízeno? Ne. Přiznej barvu. Já to potom vymažu. Tvařte se inteligentně. Ale zabíjel, Koho? Masakr.
dám prej. Město v Kíně. No, to je jako mezi Rudnou a Ostěvicou. Já nevím, jak to má, Honzi, jak to má s ubytování? Tam jak předtím nebo někde jinde? Bude zase jako Tohle já mám jako může být něco jiného. a poblíž někde? To stačí, ne? To asi si to půjde. Ale Určitě nad sklepem něco bude, tam bude, že už je tam, že to nějak dal dohromady, možná, jako nevím. A on to má jaký hromadnější. ale my jsme nespali na sklepem, my jsme spali naproti. Dá se jít, ale je to od sklepa ne naproti. To říká 50 ale jako 80, 880 je to rozhodná cena. Super. To je v práci, to je oficiální cena. A počkej, ty jsi Mercedes. Jasný. Ty smáte. Já nemám totiž já prostě zatím Já, že mám nějaký Mercedesy, takže bych to vzal zase. Tady taky jalovej. Ne. V minulých letech jsem vychovával děti. Tady má brám mála. Ne, já každému řeknu, co si myslím. Ne. Do prdele s nějakým Radku a v jeho druhý den probuzení. No, to mi dobou tu spolupracku tady neskoušej. Tak co? Jak je? Po ránu. Co? Snídaně žádná? Jak to je? Já jsem tam přijel už 1 hodinu a parkoval jsem o kousek, když směrem jako k tomu centru, tam je ten nějaký obchod, jak hyperovaný. Baumax, no. Ne. Blíž jako zpátky po té silnici kousek. Tam je takový velký parkoviště. Na té stejné straně, tu ale kousek to rozliče. Nechal jsem si 1 hodinu. Motoru prostě nedostal nic jiného, jak akorát dopalovací moment na hlavu a na setrvačný. To jsem si vyležel. Tak jaké bylo probuzení? Že chci aspoň bokem. Dobrý. Jo. Nebylo horko ve stanu? No. Jo, vy jste byli nahoře vlastně. A dobrý. Když si z toho nebudeš objednávat žádný díly, tak tam tady to všechno je. A ty starší auto. A jako tenkrát došel ještě bývalý šéf. Tam musíš nastavovat rozvody, tak nastavovat rozvody na kaši. Tak je to dobrý. Žádná ranní kocovina. Tak co, jsou nějaký poznatky do čereška? Vůbec Bolí žádný. něco? Dobrý. Ale bude to ještě horší dneska. Fakt, že jo. A co? Byla nějaká únava materiálu? Ne, nebyla vůbec žádná. Vůbec žádná? Ne. Akorát ten pes v noci, tyhle, ten byl. To Pes? bylo otrovo. To byl otrovo. Bart, jo? Jasný. Co pak chtěl? Obkakoval ti nohu? Ne, přeskakoval mě furt. Jsem dobíjel k nám. Tak poznatky. Jaký bylo probuzení? Dobrý? Dobrý. Jo, v pohodě. Je paráda. Tohle je jediný upřímný úsměv za dnešek. Já vím velice dobře, kolik si usnul. Ty jsi šel dřív než on, tak to může vědět. To tě zbudí tohleto. Šňůry od stanu normálně vybrovaly, no. Jsi chrápal jako hovado. No, ale Je vidět, že je zdravý, to je základ, že je zdravý. tentokrát si Honza měl spát u nás. Já jsem celou noc seděl. Radku. Já na tebe taky. Jo, ty si chrápal jak pařec. Ty taky, ty jsi mi kránu zbudila
Já jsem myslel, že jede Erina do vršku, jak to zrychlovalo. Slyšel jsi tady Tomáše? Ten tady ještě Jako vy jste měli včera nějakou soutěž chrápání, ale kolega ten spal vlastně za mým stanem na té madraci. Takže já to měl stereo, z jedné strany si chrápal ty ze spoda, on ze zhora. Jestli jste měli nějaký přebor, netuším. To se rozprávají bez. Máš nějaký poznatek, aspoň nadeš. Ale jako vítěz byl nerozhodný, jako nemůžu vám uznat ani jednomu víru. Hlavně, že to přežili a to je důležité. Byl to těžký souboj, bojovali jste oba dva tvrdě, ale... A kdo vyhrál? Nikdo, to bylo nerozhodně. Vybroval stan. Kdyby koukali, že se mě tam Bylo vážný. Musím tak blbá, že to Musí napsat, no. Abych to věděla. Abys to věděla. Já jsem blbá. Já jsem se taky neřekl. A podle ní? Hrdinové mlčí. Podle ní. Další probuzení. Nazdar. Tak, žiješ, je to dobrý, přežil jsi to. Žiju, přežil jsem v klidu. Jo. To vstávání bylo horší, ale dalo se to. To nikdy nechce, no. Tyhle pasty. Už mi to to zkusím. Takže počkej, takže to vidíš. Za šňůry. A už teď vím, že to hodíš na hovno. A krátký hod. Musíš ho roztočit ten. Nemohl být. Takhle jo. Musíš to roztočit, no. Co vezmeš? Může ale buď vrchem, to je profíci jako vrchem, anebo spodem. Spodem to dělají, jako ještě bolí rameno. A blonďáka dobrý. Ale... To byla brambole. On je dost měkkej. Je? O, to nevadí. No, stačilo by jenom. Vy si druhý. No ale ty vám to nehrál, tyjo. Já taky ne. Muzeum a veteráni. Muzeum a veteráni. Tohle je pořádný auto. Moje. Tady je to pořádný. Moje. To už je taková provokace. Eiffel 2010. Takhle nějak má vypadat auto. Ještě nic nerozbili? Špatný. Ani pes nerozbili. To je, oni hele, třeba ten waterback hodí třeba 60 metrů hodí a já to nechci. Máš tady ten bordel, pojď, ne to, ať Jaký jsou poznatky, paní domácí? Co? Co? Nevím, Pako. Ona ani neslyší. O, tady někdo. Chtít by někdo spal tady. Je. Ty máš dobrou náladu, viď? Určitě něco s maminou večer bylo, viď? No, chrápání. Za chvíli tady psala.
Jo, dobrý, dobrý. Klid. Hvězdička a podkovička pro štěstí. Fajné. Svůj svému. Jedeme udělat společnou fotku pod větrníky. Tam je to pěkný, jo. Kde je Honzo? Asi za to? On proskočil, nenápadně, ale tam to bylo hezký, tam větrníky pěkný. Tady za rohem takhle jsou větrní elektrárny, 4 takhle vzadě. No a já jsem tam fotil včera auto, my jsme mohli dělat společné fotky. Já bych chtěl netočný. Máš zamavej obličej, hele. Co? Máš zamavej obličej. Frank Barnes. Tam je za tu pěknou dívku v tom černém, to si spal ty s tou slečnou, tamhle s tou. Ty se na ty mi dají, bohužel. A nějaká plocha. Dívka v černém. Já jsem z něj měl furt prdel, že bukvice. Ale furt. Co mám dělat? Toč gay porno, to ti půjde. Foj, tam tady máš instruktážní video. Alors, Ne? Asi na náměstí si ztratil telefon, je to ti vypadlo celkem. Do prdele, tak jo, díky. Honzo, ono je lepší ty auta postavit takhle tamhle.
Milouši, dej to blíž k němu! Hvězdy k hvězdám. Nemůžeš, tam jsou krabice. Já jsem nechal taky krabici doma. Já jsem se včera nechal poučit. No, protože by jsou vedle sebe blízko, ne? Jeden krasovec větší než druhý. Tak je uprostřed. Starý mají ještě schody, ale ty novější novější tam tak krásný. Už jdou to. Tady bych chtěl chatu, takhle tady, chata v jezerní kotlině. Tak. A jinak já, jelikož jsem se včera nechal poučit o tomhle kraji, jo, tak mě poslouchejte, dáme to, co je vybagrovaný, tak to byla skládka, do toho investovali strašný miliony a je to pryč. A vlastně tady z toho dělají teď rekreační centrum, a což je jako zajímavá myšlenka. Ta skládka je vyvežená, pryč. Tam to, co není zelený, To spálili, víš? Rozstřídili, rozebrali a spálili. jestli někde jinde jenom to se dostá, tak... Jste říkají, ten má svetr, ty vole, od Diora. Se si budu podívat před sebe, jakože. Jo, ale si skládat. Vám to se inteligentně neučíš. Nebojte se. Ne, pravdě. Tváříme se vesele. Šlazím se radostný. Do bordelu. Dobrý už ne? How are you? Tady není Anglie, tady Německo. Krátky na Plzeň. Prodávalo no tak přesně kupuje tím systémem. Ne, Holandsku prostě stavěl to po světě, aby stavěl to všude, prostě jistotu, že prostě Jeď jako první, my pojedeme v klidu za váma. Rozumět ty věci. I used to think that at the ending, tweet me in the books I read, but you made me feel alive when I was almost dead. You feel that I used to chase it as far as I can see, so definitive. So Butterfly, it was a song and it's sealed with the kiss and the thank you miss.
hlavně se tomuhle městu udělali hezky zpestření. Dobrý. A pak se dá třeba příští rok se dá přemýšlet o nějaký spanilý jízdě, že jo, domluvíš to s policajtama, jo? Je to prostě pohoda. A já jsem fakt jako odpočatej ten jeden den, prostě jsem se tady nabil energii, ty lidi jsou fajn, tady sranda, rozumíš? Ty na výjezdu z té zatáčky, jak je najedu do té kolony, až tam uvidím, no ale dobrý. Dobře. Na co 2 cesty? Tak já opůjde. No, natočíme. Andře, potom někde zastavte, my vás přijedeme a natočíme vás za jízdy. Jo, zastav dole, pokud to je. Nebo tady zastav tady. Evropa 2. Ty nejlepší festiáky tohoto léta. Jedině s Evropou 2. Beneath the marquee, oh
Zakládáme, víš, tam někde. Pojď za mnou, přededem je! Takhle. Počkej, domluví 10 sekund, no, krásný. Tady jsme video v prase. Spanělá to jízda.
oni tam zatopí ty mašiny. No, společně. Máš foťák? Už se zas tady. To bys klápič. Někoho, na koho se to hodí, chápeš? To by to nedělá problém, kdyby tak skopců. To dobrý kuchař, co potřebuji. No tak do toho hodili, jo. To možná. Oni už se ho chtěli zbavit dříve z nestičku. Jak to? Asi se jim nehodil do krámu. Ježišmarja. Dejte mu foťák dolů. Větrem a proti větrem. Při natáčení videa, to je nádhera. Honzo, pojď nám taky, ne? Jako já? Ne, za tebou. Honzo, ne, dobrý. Pojď sem, ne, Honzo. Se stydí za nás, nebo co? No tak pojď dolů, lehni si tady a... Jo, Luboš, pojď. Pěkné video, Ber, pěkné, chlapci. Dnesky jste se tam všichni, chlapci a dívky, pardon. Jste se všichni zvážili. Kdyby lítá vrtulník nad náma, to si slovo jaký zavázec. No honoci, ale ono tady, jak víš co, 120 kg ti nepůjde. Já půjdu až později, tam do vody, musím pět do vody. Ahoj. A manželka říká za námi. Máši běžte. První návštěvníci odjíždí.
Čau, čau. A zase někdy. Brňáci odjíždí. Tam, zpátky, žádný spodidla. Koře, no to se nebo takový koník, takový žebříňák skoro. Mercedes si jde umýt podvozky. V Habartově máme i své moře. To je krásné. Co? Jsme kvůli vám to nechali speciálně vyčistit. Kami, nebuď blbá, vyslech se a pojď. Kami, vyfot mě, takhle šťastný výraz dlouho zase nebudu mít celý doma. Ukaž mi ten výraz. Šťastný výraz. Počkej, to nefilmuj, Utopíme kameramana. Já jsem si vezal. Paráda. To je hele nádherný. Ale voda furt čistá. Parádní, člověče. Udělejte nějakou mrtvědesátkou hvězdu, ne, tam spolu. Co? Udělejte, chytněte se za nohy, za ruce a udělejte hvězdu. Akvapely. Většinou vůbec to když tam máš se svým autem, jako svým, a teď lekár, povinná výbava, protože já lekár teď nikdy nemám, a minule jsem měl lekár, a říká, to máš před odbrávky, takže povinná výbava. Jako, máš písil odbrávky, takže povinná výbava, já to se na to byla hevery, ale já docela nemám, jsem to koupil, přijel se 7 let. Říká, proč si nekoupíš, stojí 150 korun, a říká, nevím. No tak vidíš. Když ho budeš mít, tak se přihlaš. Taky máš Facebook? Taky. Když jsem si ho založil a pak jsem záhy ho zrušil, protože jsem na každém hlásil asi 178 000. Já ho mám čistě z jištních důvodů, ten Facebook. Přátelí a tak jsem to smázl. Já mám takovej klip. Čistý melon nebo Tak mi to teda nandej. Žádná vodka. Není čistý. Čistý není, ale vodka tam taky není. Ochutnejte, jestli poznáte, co tam je za alkohol. Že by bílej rum? No tak, žádná sranda tady. No, správně. No. A tam si jenom tyčku. Trošku se nám kazí počasí. To je správný. Mraky. No hlavně, aby nám to Klidě. Vydrží počasí. Já už jsem to zařídil, já byl za kapličkou. No, to je. Víš, jsem zařídil. Poručil jsem větru dešti. vyšel okolo. A že ti nikdo neposlouchá. No to jde okolo, ještě to nad námi není. Řízek normálně vyskočil.
napravo na tu celnici. Tam bylo Říkám, Dčko. buď ticha. A ono nešlo sem dál, Ne, nebo a on přiletěli vyskočil. nějaký vteřiňák nebo co. To máš Pojď na vlastně, co, bylo to máš vlastně přiletu CZ. Ale pokud to Dčko prostě. Máme celý tým z autobusu. Prohlídka kompletního kompletního autobusu, jsme přijeli o 2 hodiny později. Zpátky jsme říkali, buď ticha. Jsme radši uklidili dozadu, přikrli jsme Oni ho. za mnou jeli 3 kilometry, Audina černá. Jsem říkal, to Já snad si není. říkám, schválně jsem na povalu, já jsem si říkal, proč se za mě lepí černá Audina, černý okno, si říkám, tak jsem mu uhnul ke straně, jel jsem pomalinku, říkám si, tak předjeď, ne, on furt za mnou pomalinku. Jestli mě viděl na hranici. Nějaký 3 kilometry se držel a pak najednou za oknem to bliklo, předjel a za oknem to stop policajt. A kde po? Kde tě chytli? Kousek před hranicema, před českýma. A kudy jsi jel přes jaký přechod? Ježišmarja, dole přes okolo Rudu? v Dýně. Přes Šeruby, to víš tam prvé. A pak u Dengendorfu, jak je ta jahoda velká, tak tam stává. Sebrali mi toho boxera a nemohl jsem mu zůstat v Německu. Jeli před náma až na hranici a počkali si, až přejedu hranici. Jo? Jeli se mnou jako doprovod a počkali, až přejedu hranici, abych nemohl zpátky. Já ze 115 pro auto a jel jsem tadyhle přes ten Vojtanov. Ti říkám, udělali mi rozebírung auta celého. Teďko otevřel ten kufr a v tom ten bordel, ne? A povídá mi, mein Gott, Čechyše bordel. A to víš ty popruhy a kus řetězu a prostě se kydal tuhle v kufru. Na co to má to, já pamatuju, už mi dvakrát zachránilo. Úplně bych chtěl vidět, jak pomož mi nasereš, tak jí seknu do zadu. A on mi rozuměl. Oni rozumí, jo. Hlavně ty vole a do prdele. Teďko otevřel mi peněženku a začali mi šumovat v peněžence. Já tam 4 emise, 4 technické známky naskládané. Překladatel tam přišel, ten jsem nějakouhle hlavu, jo. Paprej mu to má vysvětlit, a řekni mu to jak chceš a už mi serou a už bych chtěl jet do prdele. Oni mě tam nenechali, že já už jsem neměl žádný doklady. Já jsem si nechal peněženku, jsem si nechal omylem doma a jeli jsme přes hranice a on mi říká doklady od auta, říkám nemám. Pas nemám, řidičák nemám, občanku nemám. Ale víš, co bylo zajímavé, chtěli mít nad rádio. Já tam měl starý rádio toho speedra. A ono, aby mi tam držel, tak jsem dal takhle samořezný 2 šrubky ze strany a ty jsem tam nahulákal. Za tím rádiem jsem měl 2 kartony cigaret, protože ta 115 má dlouhý tunel. A měl jsem tam čísla a malý techničák připravený ještě na jedno auto, že s ním pojedeme domů. Tak tam takhle bral za to rádio, no, nevím, no, jak se vyndává. Už jsem to i s tím rádiem koupil a tak to vzdal. Ale můžu ti říct, mohl jsem s 83 bulatinu. Nám rozebrali na Olfu na Rozvadově. Filtr nám vytáhli ze sání. To se ani neodvážil, když viděl ten polejový motor a teďko z té 115 tu rovodu do toho plechového filtru. Tam je vlastně voleják, tam není žádnej to. A teďko jak to ten volej ještě, jak to foukalo už ten motor, jo. Tak to je celý oblík, tak vůbec, aby to zaklap. No, nádhera. Rozebrali celý, vyházeli náhradní díly, sedačky vydali normálně, nechali to ležet na hromadí auta, Paní domácí od Mercedesu. No. Vyházeli nám celý motor, vymontovali sedačky, tapicírunky odflíkli, filtr vyndali z motoru, všechno, naházeli to na hromadu, nenašli nic, odešli. Je to nedělá do nechali nám to na hromadě, jsme to tam potom ještě dali příště. Ale Tomáši, přestaň, prosím tě, víš, že to nemám ráda, plný to. Ale až půjdeš nahoru, tak tam mám prkínko, jo? Děkuji. Druhá paní domácí. Nejpohodlnější auto a pohodlí. Odej pokoj. A je to tam to dej pokoj. Konečně soudol někde. Taková, jako kdybych byla... Já to taky nemám někde rád. A kdyby to aspoň nedělal, tak... Nějaký soudol někde u dole, u toho, u Vindřichu a Hradce. Nebo to tady zapnul a pustil to. To bude hodně sestříhaný, neboj. Proč? Bude retušovat. Dneska jsme to řešili za konem. Kromě jednoho psa... To bylo z kraje po revoluci první velký vrakoviště v takovém statku. Tuchlovicí vlastně. Jo, Ukladna. Tuchlovic. To byla vesnice Vrakoviš, tam bylo všechny různé značky. To bylo taková prohra. Jo, on o tebe zprávu. A víš, Jo, a my jsme tam mohli strčit dozadu ještě takhle.
prsty, jako. To měl i na značku. Máš taky, že jo, vždycky ty nosy, aby nosy, já nevím, nějaký 30 no, tak oni prostě nosí tu post, tak to neudělají takovou, no. Ale v Brně, já to říkám, tomu se nevím šéfovat. V Brně si někdo, nějaká pohřební služba, mají novýho Mercedes jako pohřebáka, 211 Ečko, přijde na pohřebáka. Ale tak turistický design, abych tak řekl, já jsem potkal jenom jednou to sytější, taky plnější. Jela Šalina, protože jsem v koloně a vůbec jsem neměl šanci ho vyfotit, jako jo. Já si ho odchytnu a vyfotím, ale takový strašně zajímavý design, říkám, no ty brďo. Maska z 211 Včka a strašně zajímavý design to měl toho zadku. Jako teda. A co jezdí Slovák do té rovnice, tak ten mi nabízel sanitku 124, že za ní chtěl ranec a neměl nikomu motor. A pak měl 126, normálně Číňana v pohřební verzi. Pětidveřovou tu prodlouženou s tou dlouhou nástavbou, ty byla ukazovala na fotkách špicu. Máš tak velkou hlavu? Já nevím, já si teď říkal taky, že v tom asi že to má jako kamikaze, že to bylo máme 50 pod přímého okna nahoru tu nástavbu. Já mám sladkou krev, na mě jde každé hévado, si sládka, každé hévado. na špičák. V Plzni mají jenom do sedadlo, jim co vědí, ale o to nejde, rozumíš? Přijel z Octavii kombi, že ji potřebuje opravit, taký ves na podvalníku, co vozili ve stavbě karoséry, už ten jednou sejde. A oni dělají tenkrát obchvat na tu dvouproudovku. A tak to taky, se Spartakem, rozvlnilo se mu to a ta Octavie kombi mu z toho vleku vyskočil. No, dvakrát ji hodil na boudu. Vylítali z toho okna, tak ty mu to nakladačem takhle chytli za střechu a naložili zpátky. Ve třech možnej se mu ten vlek odpojil, jo? No ty křižovatce odbočuješ na zruč, tam to skočilo do zdi, tak to naboural na předek. Jo? Tak zase to nějak zavázal drátem, ty mu to zase s nějakým nakladačem naložili, tak už byla nabouraná na předek. A když přijel ke mně, tak před barákem to schrádal z vršku a ona mu ujela a nabouralo to do sloupu, tak to stačí ještě nabourat na zady. Tak jsem jí vzal sekíru. Co jsem měl taky zajímavý zážitek, tak znáš Plzni potrefenou husu? PHčko? V životě už tam nevlezu. Ale potrefený husy já. V životě tam nepáchnu, protože já jsem tam... Šli jsme tam jedno ještě s Filipem. A kdyby tam aspoň dali ceduli, že tam má sraz 4% menšina, tak tam nevlezu. Ale my tam vlezeme, sedli jsme si na ten bar nahoře a ten barman přines nám pití, ten druhý k němu přiběh a pohladil ho po zadku. A říkám, ty vole Filipe, viděl jsi to se mi nějak nezdá. A on říká, ne, to je v pohodě, ty vole, si dělají srandu, ne. On k němu přišel po druhý a tentokrát přes tu prdel plácl. Toho barmana, já říkám, tohle to mi neříkej, že tohle dělají ze srandy. Po třetí k němu přišel, odtáhl mu takhle kalhoty, hodil mu za ně kosku ledu. Já říkám, Filipe, dost jdem od baru, tady jsou teplí. Sedli jsme si tam ke stolu a opodál seděli nějaký dvě holky s klukem, koukali po nás, Filip říká, hele, ty po nás jdou, jdem si přisednout ke stolu. Tak jsme si přisedli, dozvěděli jsme se, že jsou lesby a že ten jejich přítel je gay a že se mu oba dva strašně líbíme. Já říkám, Filipe, zvedej se, ruce na prdel a couváme pryč. Sešli jsme dolů na tu diskárnu, co mají ve sklepě. Říkám, tyhle, tady snad bude klid, objednali jsme si pivo, já ho hruzou upustil, jako protože jsem se otočil od toho baru, takhle držím ten půl litr a přímo naproti mě tancovali dva kluci, jazyky v hubě. Já jsem šokem upustil ten půl litr a říkám, jdem pryč. Už tam v životě nevlezu, PHčko nikdy. Kdyby tam aspoň dali ceduli, že tam jsou takovýhle lidi, tak tam nejdu, ale nic tam nebylo, žádný varování. Tam žádný varování. Byli jsme se tam podívat a nakoukli jsme dovnitř, osazenstvo se na nás podívalo, všichni jsme to koukali, že viděli nový tváře, tak jsme všichni teda udělali tohle, ruce na prdel. A do potrefený husy už nikdy. Pak jsme jeli do Mnichova s Octavií kombi tak jednou, právě s tím čertem, a upravovali jsme závěs. Si mě ví, jak jsem ho tam vyšvík. A navadil jsem tam takovou konzoli a ono mi tam nepasoval zpátky ten nárazník. Tak jsem dal ze starý Škoda 100, co jsem měl v Kopřivách. Dal jsem elektrodu v práci a propálil jsem to turk a dal jsem mu tam takový ty stavovací dlouhý šrouby. No, protože ten nárazník byl rezavý, tak tam byl takový starý gumosvalt, takový ten černý, tak jsem to s tím natřel, bylo prýmový. A nahoře flexou, aby mu vyndavat rezervu, jsem mu vyřízl ten dekl,
No já mu říkám, tyhle, teď ale jsem tu rezervu zpátky nedáš, protože tady je propadne. Už tady není žádný plech, ten spodní byl schnilý. Tak jsem vzal normálně tabuli z sololitu v práci. Já jsem to navrtal z boku. A samozřejznýma dlouhýma takovýma šroupama jsem to prošuroval tu podlahu, tu spodní. Pak jsme dali rezervu a místo těch originálního deklu, co byl přivařený, tak jsem mu dal líčka symetrický hodin. Ty velký, co byly. Ty vole, naštětkoval jsem na černo ten nárazník, zapsali jsme závěs a jeli jsme do Mnichova. Na hranicích, ty vole, na rozvadově, kontrola, vole, co vezete, procít, nic. Teďko ten náš šumoval, celník, přilepil se na ten nárazník. S těma rychlejma pruhama, vrba jak na to kopyto, tak invalida za oknem, 3krát upad, tak ho naložili ho do toho auta. Ten řeval jako, že má černý ty, a kam prý jedete? No jedeme prý do Mnichova pro Fiestu. On měl Fiestu, jedničku a měl tam zjednanou nějaký, když nemáte vlek. Tak tady máš všechno. No my nějak přivezem. A tak jsme ji vzali zpátky na lano a já ho tak s tou oktáví, ne? Takže se mi 3krát utrh a ta konzole v tom podběhu nevydržela. A ve 110 jsem mu na dálnici, jsem mu vytáhl i tu rezervu s tím sololitem, rozumíš, jak to vylezlo ven. Přijeli jsme na německou celnici, a ono se nesmělo tahat na laně, ne? Bez značek, ne? A on vzadu akorát, jedu s STK sem OK, jezdím s baterií Agfa a invalida za oknem a on v té Fiestě seděl. Ne? Tak nás vytáhli z auta a takový ten, prostě ten v mezipásmu, ten chlap tam v tom krámu, tak to jsem zvědav, jestli projedete. Protože ještě nikdo na laně tady neprojel. Poprvé jsem zvědav, já mám vrba je kouzelník, kde dovede všechno. A projeli jsme. Hele, i do auta tam 2krát upad, do auta ho narvali. Nacpali nás do auta a říkali, aby jsme zastavili až na naší čári. A víckrát se s ním někam do toho... Já mám předplacenou, tak já můžu dávat. Já jsem si předplatila... Jak vrtí kardangou, viď? Partíko, ale víš, jak poznáš, že pes je jedlej. Partíko, no jo, ty si málo co pes. No, pak je jedlej. Můžeš si říct tu pointu nějakou taky. Já mám rád psí, no, někdy i na česneku. Kde bydlíš, v Drustový nebo ve Šerubech? Já? No. V Kuňovicích. No tak to je stejný, no. Kdo někdo tíhá? Já myslel... To je začátek UDH. Já myslel, že bydlíš v Drustový, víš? Ne, se podívejte, jak se všichni... Tam mám kamaráda, co tam blázní s těma letadlama. No? No tam chceš. Tam chceš je. To ještě nic. Na letadlo? No. To říkal kamarád. Ty vole, tam toho je, to je vrakový. Taky koukáš, jo? Jo, tadyhle toho, no. Koukáme. Ty, když jedeš na Třemočnou, víš, ale na Zrohoč. Tak budeš natáčet, jak se jít spíme, jo? Ne. No, nám nedáš, že si na hořčicu nám to nepodáš, čo? To není zajímavý tam točit. Teď já tam jdu. On žádnej. To máš, nestíhá. Já točím. Já neroznáším. Jedním jo, Tak na. To je trapný, ne? Honzo, jako, počkej. Tady to je toho Moriho. Já tak to otočím. Jonáška až do domu. Co v pohodě ty lidi, úplně bez problému. No to ne. To je chvíli, jo, pohodě. Budete dělat v úterý, Tomáši? Má to na kolečkách, já jsem říkal, ty vole, on v tom, ne? Teď jako co, zkoušíš tady na mě? To stejně ještě, že se to bude přesvěla, tak tam nebudu. A jestli jsi se díval na rychle a zběsile, tak tam měli udělanou dílu z 200 litrového sudu. Já znám všechny díly, ale mám všechny. já úplně zbožuji, já už jsem nás viděl 100 milionkrát. Ale jaký díl? Ale pak když projíždím Hraje tam ten diesel hodně. No jasně, ale ten hrál ve třech. To bude asi v jedničce. V jedničce to Sud to
Z začátku ke konci ve středu. Ve středu, tak. A neříkej, že hrál ve třeži, ve trojce tam míhal asi na 10 vteřin na konci dílu. No dobře, to no, ale to tak hrál jako, přece. víš jak, ale byl tam, že jo. No. To mě to Nejlepší je ta jednička, já si nemůžu pomoct. Ne, trojka. Na Facebooku opět. Jo. Ale to už jsem se na to díval. Ano. Rychlá zbyse 5 bude. Samý Číňan je to, akorát domů připravuje večeři. Mous ze zdravotnictví. A prostě na Silvestra jsem byl na Mejdanu, ne? A chytlo mi břicho, ty hrozný bolesti, když jsme přišli domů. Tak stará zavolala pohotovost, že mám prej podrážděný žaludek prostě z jídla. Tyhle křečeno, bolesti jako krávo, jo. Tak druhý den ráno se nemeškal, měl jsem Fiat 850 spod kupy, tak jsem se do toho nasoukal a odjel jsem na tu pohotovost. Ne, doplaný do nemocnice, hned na sál jsem šel, ten mi prohmatal, říkáte slepý střelu. No, tak mi odvezli na sál, 2 hodiny byly, dnes to vidím, ty hodiny nad sebou. Slíkli mi do naha, tadyhle mi vyholil půl Versailles, já myslím, že mi tady rozpárá i pytel s takovouhle břitou. Takový bezdomovec, ty vole, jsem ho viděl v tom plášti, ty vole, jaký lapinu. Já myslím, že mi uřízejí tu kouli, ne? Já mu říkám opatrně, tyhle, to ještě budu potřebovat, ne? Ještě žádný děti nemám. Ne? No tak mi to tady takhle vybral, vyholil, tadyhle mi to vyholil, ne? Teď mi odvezl z toho vozíku na ten sál. Ty vole, tam přišel takový, ty vole, Rambo, ten se mnou švíkl na ten pult, ty vole, znova bolest. No takhle koukám přes hlavu na ty hodiny, tam ty vole za 10:02. Tak do mě narvala ty vole injekci, druhou, já na 3/4 ještě hodiny prý nadával. A rozumíš? No a najednou fackování přes držku, ne? Tak se proberu v posteli už, na pokoji a sestra mi tam fackovala, tak jsem jí nadával znova. Že jsem nevěděl vůbec, co se děje. Narvala do mě hned kapačku, chlapcí, takhle do mě trápili 3 dní. Narvali do mě bílý kapačky, žlutý kapačky. Já jsem byl natankovaný jak návěs, ty vole, normálně. Mě už to teklo i z palců od bot. Tak do mě narvala ty kapačky. No a po 3 dnech mi dali hůlky, že už bych se měl začít pohybovat. A půjdu na první oběd po 3 dnech. No tak se belhám tou chodbou, ne do té jídelny. No, tam jsem se posadil a teďko mi přinesli ovesnou kaši, tak jsem to tam takhle natahoval na talíři. Dnes to vidím. Ty plevy v tom, jo. Kdyby si to plesk na strop, tak se půjdeme o štafle, jo. A naproti mě je takový zašitej od zhora žlud. Ty to na mě kouká, ten už to tam hrnul do hlavy. Nevidím, jak to tam táhá z toho talíře, ono se to zase vrací. Jo. Prostě, jo. Já to tam furt tahám na tom talíři, teďko ty sestry a ten doktor na mě kouká, co z něj vypadne. Já půjdem tuto dát doma psovi, jsem říkal, tak má vsteklinu, jo. Prostě, ne. Tak ten zašitej se začal smát, prostě tomu se to rozpárilo. Ne. Mě na tom vozíku, naložili mi na ten vozík a odvezli mi na pokoj a měl jsem zákaz do jídelny. No. A to naproti hned museli zašít. A druhý den přišla moje stará, ne. Přinesla mísu, ono tak pěkně vonilo řízky, rozumíš, já se úplně na ně třác. A vedle mě ležel takový děda 70 letý a pojám, prosím tě chlapče, když to sní schutí, to ti nic neudělá. Ty vole, tak jsem si do těch řízků dal. Ty vole, já měl hlad, že jsem neviděl, ty vole, říkám, letos jim prvně po 3 dnech, ty vole. A oni tady měli nějakou atomovou plevovou kaši, jo. Si by si mohl sádrovat zdi, ty vole, jak to drželo. Ty vole, tak jsem ty řízky sežral. Naproti přes postel ležel cikán. Tomu darovali nějaký injekce, ten vždycky řoval, ty jako když ho na nože beru. Neviděl injekci a byl pod poštářem, no, rozumíš. Ne, a tak na mě napráskal, ty vole, že jsem sežral ty řízky. Ty vole, sestra přijela s takovým balonem, ty vole, takovou hadici, narvali mi to do prdele, udělali mi kvístky. To si měl vidět, ty vole. Za 2 hodiny, ty vole, břicha bol.
Ve mně to začalo bublat. Když já teďko po té operaci nemohl z té postele hodem dolů, tak děda mi podal berle. Ne. Dobrý. Teďko lezu z té postele a rozumíš, bublanina, vyjelo mi to z nohavici. Ty vole, lavor jako bejk. Tak jsem říkal, to ještě dojdu jednou, ne? To dojdu prostě ještě jednou, tak jsem vylez na tu chodbu. Poslouchat. A tam bylo přes celou chodbu a na konci byl záchod. A já jsem byl v tom nejdelším pokoji. Tak se pídím po té chodbě, prostě kymácím. Ve prostředku mi to chytlo znovu, tak jsem se znova posral, rozumíš? A jak šátram po té chodbě, ještě mi to padalo z těch nohavic. Rozumíš, tak jsem to tam roztah po celé chodbě. Za mnou vylez ten zašitej, co ho šili po druhý. Od těch berlí, že půjde ten záchod, ty vole, on je hovna chuklou, zavezli ho znova. Vezli ho znova. Tak já už jsem ani na chodbu nesměl, přinesli bažanta. Rozumíš? To byl další komplex, prostě, který jsem psychicky nevydržel, protože jsem nevěděl, jak se na to sedá a jak se do toho sere. Tak jsem se poslal po třetí a posral jsem půl postelu. Tak to je můj zážitek z nemocnice, jako jo. Slepák za všechny prachy. To mě bolí. Za leku sucího střeva, já půjdám se, když mi pouštili domů, půjdám se střet, to jste mi vyndávali slepák, když jste říkali, že je takový, a já tady mám díru, jako kdybyste mi vyndali i ledviny. Tak mi vzali kus toho tlustého střeva, no mám takový šlice koukráva. Ty vole. No takhle celé, jo, to má být jeden malinký. No jo, mám šlice koukráva. Já můžu ukázat, nechci tady dělat porno. To až já nechci ukazovat tu motocyklovou přilbu tady, já přijel mopedu. Jinak si dobrou chuť. Děkuju pěkně. To byl můj zážitek z nemocnice, opravdu, který se stal. Kdo musel to až někde pustit, tak se lidi vrátit zpátky. Po mně psali v novinách, že jsem odrovnal jednoho, kterýho zašívali kvůli mě 3krát. Už toho nechmusím. To jako bylo zoufalý teda. Bude vypraskne displej teď. Nový starter, že v Americe bez pošty vyjde na 4,5 tisíce na naše. A alternátor vychází snad na 5,5. Co se mě to bujka tu Rivieru. 3,8 litrů kompresor. Je zase někdo posranej. Kdo se zase posral? To bylo lyžování v 9. třídě. Zježenky a Machty 3, jo? No, to bylo něco v ledě modrým. V 9. třídě jsme měli povinný lyžování ze školou. Rozumíš, a mě vychovával děda z babi. Už moc peněz jsme neměli. A povinný lyžařský výcvik. 1918. No tak lyže jsem vyfasoval od Wehrmachtu. Dědek vybroušil flexou blesky. Po strejcovi jsem dostal půlitrový ty Kanady. To byly ty na to péro. Dědek byl řízivě volše. Pak jsem po strejcovi zdědil takový ty kamaše, ty jsem měl až pod paždí. Takový ty oteplováky, jsem to byl jako kosmonaut. Po matce jsem dostal nepromlkovou bundu. A pod prsenku. Dědek mi dal beranici a na půdě našel takový ty skleněný brýle, co měl piločka Lov. A vyrazil jsem na lyžařský výcvik do Železné Rudy na špičák. Chata masná od masny, tak jsme to měli nějak. Já vím, já taky. Na tom vršku, rozumíš, když jsme se vyplazili nahoru, ubytovali. Já byl celý večer zelený, protože když jsem si vzpomněl druhý den, že na to mám takovýhle krpál vůbec jet. No tak ráno jsme všichni nasnídali, oblíkli, všichni bezpečnostní vázání začalo a nějaký to marker, já nevím co, tak já tam natahoval to péro, nebo jsem to zmoct. Když jsem zašněroval boty, tak oni byli všichni už na vršku. Já tam mordoval to péro s těma volšema, tak jsem si tu čepici na hlavu. No a vyrazil jsem taky, poslal jsem zakládat ten konec. 6krát jsem upadl, jsem těch 10 metrů se tam doplazil. No a kdo přijde umí na lyžích, ať vystoupí z řady, tak jsem se rozhlížel, nikdo se nehlásil, tak jsem řekl, takhle si vlezu na konec, to je takhle se zavlní, to je sranda, ale. Tak jo, oni se všichni zavlnili a byli pryč. Zezadu přišel ten instruktor a takhle by plác přes tu prdel, ty vole, já vylít z toho, ty. A hurá dolů.
No můžete říct, já jsem říkal s tím praštím a bude to dobrý. No tak co bylo první, tak jsem zahodil ty hůlky. Za druhý jsem zahodil tu čepici, protože to už jsem měl pod bradou. Pak jsem se vyslík z toho kabátu, zel jsem do kolejí, tak byli v Ježděn dům. A prdelí jsem pad na ty konce těch lyží. Tam byl takový skokanský můstek, to si mi vidět, jak mi to v tu ránu postavilo. Postavilo, ty vole, já letěl. Ale dopad jsem, člověče, zázrakem jsem neupadl, říkám, to bude možná dobrý, ty udělám takhle šup, tak jsem udělal šup. A teď vidím, jak se přibližuje takový smrk, tam je jediný smrk dole. Do toho jsem fuk. Ta byla jediná klika, že to mělo až ty větve až na zem. Ten se zavlnil, dutá rána, ale ticho. Teď mu otevřu jedno oko, vidím, jak mi něco padá na hlavu. Otevřu jedno oko, ty kamaše, ty jsem měl až pod bradou. Tak jsem na to otevřel jedno oko, říkám, je to dobrý, druhý. A teďko jsem se začal z té hromady prostě hejbat ven a všichni se zběhli a... Koledu ti snědli? No, pozbírali mi lyže, protože ty už byly univerzální, na tom už mohli jezdit 3. Ty byly upraven rovnou do kamen. No, takže mi správce půjčí skateboard. No, abych tam neto. Hlavně si brý nejezdí na skokánský můstek. Na tom se jezdilo dobře. No, vždycky mi to tahlo a vyjel si do té koleje a nemohl si z toho ven. Já mu to večer vrátil, bylo to jak štafle. Tak ten už mi ho taky nebušil, jo. No a třetí den jsem přemýšlel, na čem budu jezdit. Tak jsem našel za chatou starý vyhozený lavor. Motýkou jsem na to udělal díru, aby mi tam mohl dát ten špagát od té lanovky. Hele, to byl ale na tom lavoru, to si mi vidět ten fuko. A šli nějaký turistí nahoru, to bylo neovladatelný, protože se to s tebou točilo, blesky na to lítali. Hele, to jelo, to byl fofr. A šli nějaký turistí, nějaká túra nahoru, pěšky, ne? Ale mezi je fuk. Tam byla nějaká ženská, ta upadla a ještě jsem jí přežil tím lavorem ty brejle. No a když jsem přijel domů z těch lyží a přivez jsem dětkovi ty lyže pod paždí, tak bylo první, co mi vyhledal, jo. Tak mi pojá, ty vole, Hitler na tom objel, ty vole, celý sovětský svaz, jo. Ty s tím jedeš s jednou z vršku, ty vole, hned skurvíš, ty. A takhle dopadl Anděl na horách. Takhle, já jsem měl krasu jízdu na horách. V životě už bych tam nejel, lyžovat teda. Líže. Vole, ty vermachovky, jak jsem to tam natahoval. Ty vole, to bylo hrozný. A kdyby si dělal ten smrk, jak se přibližoval, ale všude nikde nic, akorát ten smrk, ten je tam udělal nos. Už se to nepodřízli kvůli mě. Lukot, kamaráde. Udělám takhle, já dělal takhle a to bylo ještě horší. Pak se mi roztahly ty nohy, pak se mi to zase smrsklo. Si nevěřil, kamarád, já nevím, jak na to můžu jezdit. Svička. No, slyším. A teď mi teď jsi rád, že stíhal to, co ti dodají z Německa. A teď ti do toho návr dali ještě půlku z toho z Izraele. A jsi tam fakt od mě středí čekají 12, doma dovolenou, což mi čekají 12, soboty. Je tady něco, co můžu už níst, nebo? Jako je to nám je platili, ale teď už taky zase neřízení, už prostě musíš vidět jenom ty 3, co máš na zákona. Ale ten korek taky schoří, veď? Ano. Ano, Romano. Co je, Tome? Kdybys tak náhodou... Já nikdo divím. Všechno to udělal. Ale chtělo by to nějakou historku natáčet. Co? Něco z natáčení? Meine Liebe, komme Ficke. Sama 2. A říkal Tomáš, až je pustí, že jdeme ani do klubu do vašeho. Jo, mají historický. Kdybys tak náhodou... Zpívejte někdo? No, tak to nechtějí. Já měl 4 z hudební výchovy. Já měl krávu na hudebku. To je jedno. No. Já jsem jí měl i na fyziku. Koukám, jsme měli všichni tu samou. Byla eroticky přitažlivá. Tak vypadala jako kráva a zblízka to byla pravda. Já věděl, kdy to mám zapnout. A jsme v JZD. No.
Vyplázdný jazyk aspoň. A jsme z vězedy a koukáš na Honzu. Mám mu dát bumbu, tak. Voli. Kravu jsme měli na fyziku, tak tady jsem jedno vola. To tady vyřešili. Dáme doma, co je. U nás se to prodali všechno. Ty vidíš ty kravíny vyrabu. Jak to natočit, dáme doma, co je. Jako když tam uteče Faust. Ahoj. Fakt. Faklubrejle mala fatra, faklubrejle. Se zdravíte sami sobě. Bude to všechno vašemu klubu. Rozhodnajmu ta chobotnice, ta to zase uhodla. Mohly by tam být nějaký pořádný ceny na maximální. Bartoška. Na seznamu bylo, že v něm Počkej, ne, Eben. chobotnice. A ta předpovídá výsledky fotbalu. Jako. A už jí to vyšlo i ta prohra. Němci se Srbskem to vyšlo. A teď právě odhadovalo, že Argentina prohraje. Jako. Acylpirin. A jako chobotnice jako... No to je chobotnice, která předpovídá všechny výsledky fotbalu. No ale poslouchej, Vždycky, že to největší obro. Tohle má prej 160. na to, že má tyhle je tak maličký. Tak ten jede na ty nohy, tyhle dobře. No a když se ráno byl Pierre. Ale mně se líbí, že v tom filmu furt on prostě zkušenější jak ten Brian. A vždycky, on třeba na ně použije něco, co on použil třeba předtím. On, že ono zase ohčí a jinak. Když byla přesně ta 4K, tak měl ten závod. Kdo bude to ke konci. Ošklivej. A já ráno běžím do sprchy, veď, s ručníkem. Tak jedně palec na to kropíčko, no. Jako zahradní hadici, ne?